všechny Miracles páry na jednom místě. No dneska bych tu chtěl právě probrat Mary Chat, Adrianet a mnoho dalších a společně i díky vám si řekneme, proč se nám to vlastně líbí a především, co je na tom všem zajímavé. No já jsem Martin a já vás vítám u nového videa. Chtěl bych vám moc poděkovat za vaše reakce během dodání vašich názorů. Nečekal jsem, že uděláte slohovky, takže ano, dnešní video bude asi obsáhlejší. Ještě, než se vrhnu na vaše komentáře, tak tu proberu tedy všechny Miracles páry, které víme, a budu se snažit, abych to dobře vysvětlil. Kdyby náhodou jsem řekl něco špatně, tak budu rád za opravu v komentářích. No a já tedy budu zdržovat a jdeme na to. Kapitola 1. Láska od pohledu. Jako hlavní postavy seriálu Marinette a Adrian jsou hodně zasazení na romantiku. Během několika sezon fanoušci po celém světě vytvořili názvy spoutání nejen pro ně, ale i jejich druhé tváře pod maskou, tedy Berušku a Černého kocoura, kterými jsou Mary Chat, Ladrian, Adrianet a Lady Noir. Z těchto čtyř je oblíbenější ze všeho Mary Chat, tedy spojení Marinet a kocoura. Stručně bych to popsal tak, že Marinet, ať má své zlomové okamžiky v životě, tak být s kocourem jí usvědčuje v opak a cítí se být s tím pravým. Ladrian je zas v tom, že Beruška a Adrian jsou k sobě v průběhu ději v seriálu spoutáně přitahováni. A proto se tak zdá, že přes některé zátěže si Beruška chce odstranit svou identitu. Za to Adrianet, tedy spojení Marinette a Adriana, by se dalo popsat tak, že Marinette miluje Adriana a Adrian Marinette. Ale zas tak jednoduché to není. I když jsou v seriálu zátěže, kdy Adrianet se zdá být nemožné, nebo vlastně nedozažitelné, tak po finále páté série jsme se dočkali finálních aktů, kdy oba si dali polibek. Takže Adrianet je vlastně ze všech těchto čtyř spojení tím nejromantičnějším. Pak tu zase je Lady Noir, tedy Beruška a kocour, kdy vlastně kocour chce vyznat svou lásku k Berušce romantickým oltářem, ale přes veškeré úsilí, tak Beruška to i odmítala. Když však v páté řadě se zdálo, že Lady Noir nebude mít dobrý konec, tak i přes své skryté identity si postupně v boji s monarchou začali budovat vztah. Kapitola 2. Spojení rodin nese úskalí. Feligami a Adrigami, dva rozdílné spojení, které mají hodně do sebe, i když Feligami znamená to, že Felix a Kagami jsou do sebe zamilovaní, což se utvrdilo hlavně ve 24. epizodě 5. série Representation. Taky toto spojení našlo protizátěž, tedy spojení Adriana a Kagami. I když zpočátku do sebe něco cítili, tak časem si každý našel svou cestu, ale bohužel jelikož rodiny Agrest a Tsurugi chtěli pevný svazek, aby jejich obchodní partnerství přetrvalo, tak Adrigami už nebylo o lásce, oba to nesnášeli, ale vlastně nemohli nic s tím udělat. Dokud se nestalo to, že Felix a Kagami, dalo by se říct, že utekli a byli spolu do Feligami, takže mělo to své kouzlo na závěr. Kapitola 3. Rozdílné pohlaví neznamená nešvar. Roseka a Markaniel, tedy Rose a Juleka, Nathaniel a Mark. Markaniel bylo zpočátku vnímáno, že neexistuje. I když byly momenty, vys v epizodách Majora, tak i Hexen, tak vlastně prvotní zmínku jsme mohli vidět v druhé sérii 9. epizody Děsí korky, kdy se už dalo něco tušit, ale v epizodě 20 druhé série Měnič se Mark začervenal, když mu Nathaniel podal pomocnou ruku. V tomto momentu bych si dovolil říct, že vzniká Markaniel a ve 24. epizodě Representation 5. série se na školním plese oba drželi za ruce, takže ano, i oba dostali skvělý závěr před novou sezónou. Ovšem Ruseka, tedy spojení Rose a Juleky, šlo předpokládat, že v hlavních momentech z třetí série epizodu Reflektu panenka, kdy Rose políbila Juleku na tvář, nehledě na epizodu Hvězdovlak, kdy Rose položila svou hlavu na Julekin klín a Juleka ji začala hladit. No prostě šlo už vidět, že Ruseka je opravdu v ději seriálu. Kapitola 4. Asistentka není jen asistentkou, ale i mnohem více. Spojení Gabriela a Natalie bylo zpočátku asi nemožné, jelikož Gabriel své city bral k zesnulé Emily a své myšlenky spěly jen k jejímu návratu, spojení Mirákul k vyslovení svého přání. Nakonec v páté sérii se ukázalo, že i k Natalie něco začal cítit. Asi napomohlo i to, že Gabriel byl zasažen kočaklizmaten a vlastně chtěl, aby jeho syn měl matku, o kterou tak přišel, nebo alespoň takhle to šlo vypozorovat. Kapitola 5. I syn zpěváka nalezl své štěstí. Lukanet. Ach, tento milostný pár, který se ve čtvrté řadě v prvních epizodách tak přeceňoval. A i teď mi asi i chybí. No prostě, spojení Luky a Marinette
bylo svým způsobem skvělé pohledět. Bohužel, když Marinette měla tajemství vůči Lukovi, on sám to moc nebral a jelikož nechtěl, aby mezi nimi byly nějaké tajemství. Ale přeci nemohla Marinette jen tak říct, že je beruška. No to by znamenalo její prozrazení, její identity a Luku by mohlo stíhat monarcha. Tak vlastně kvůli tomu se spolu rozešli, ale nakonec, když v 18. epizodě Fishmaker 4. série Luka zjistil, že je beruška, tak mu to zapadlo a věděl, že toto tajemství musí udržet, což později v 5. sérii odešel z Paříže, aby poté se Suhanem cvičil umění proti posednutí Akumou. Kapitola 6. Hrdinství dělá vztah. Z prvních sérií je známo, že Alia a Nino se o nějakém tom vyhýbání mezi nimi začalo něco vařit. No v epizodě Anansi beruška vypůjčila Ninovi Miraculum želvy, aby díky němu zachránil Paříž i vlastně i Aliu. Potom, co jí zachránil, Alia něco tušila. Nino svým způsobem poté popírá, že je želvák, tedy nový hrdina, a později si oba řekli své identity, že Alia je Renarouge a Nino je želvák, neboli Garapace. Tak vzniká spojení s Vanem a Lino. Kapitola 7. Vaše názory a především oblíbené spojení. Ještě jednou bych chtěl poděkovat vám všem za vaše názory, vážím si toho, i když to jsou slohovky. Jako první pán na holení jsem tu vybral Toma, kde píše své tři spojení a dodává toto. Samozřejmě, že Adrien a Marinette, nevím, jak se to píše, a důvod, proč se mi líbí tenhle pár, je, že jsou sehraní, doplňují se a hodí se k sobě. Povahově a moc se mi líbí, že jeden pochází z bohatého světa a ta druhá zase z průměrného. Tu chemii mezi nimi nedokážu popsat. Druhý je Nino a Alia, je to jeden z nejvtipnějších párů a vzájemně se k sobě hodí, nedokážu si v seriálu představit jednoho bez druhého. Přijde mi, že jsou v některých věcech protiklady, například, že se Nino bojí pavouku a Alia ne, a taky to, co je mezi nimi, nedokážu dostatečně vyjádřit. A třetí je Kagami a Felix. V některých směrech je jejich příběh podobný, oba se snaží pomoci Marinette a Adrienovi, mají podobnou povahu a jsou si podobní vzhledově s Adrienem a Marinette, což je jeho názor. Dále je tu Tomáš Kroča, který uvádí, že rád má Marinette s Lukou, protože dodávají takovou změnu. Marinette je strašně dlouho zamilovaná do Adriena. Přitom Luka nejen, že se k ní hodí, ale ten vztah by měl i větší šanci. Luka je prostě romantik a Marinette je tak úžasně bláznivá, že tak zkrátka musí fungovat. Pak je tu Všecičko, kde uvádí, že její nejoblíbenější pár je Marinette a Adrien. Nedokážu říct přesněji, proč se k sobě hodí, ale že je ráda, že konečně v 5. sérii jsou spolu. Dále je tu Utaprilav, kde píše, že její nejoblíbenější pár, kterými jsou Mark a Nathaniel. S Nathanielem soucít, že od epizody z Lulustrator a strašně mu někoho přála. A asi tak o 3 roky později se objevil Mark a nastala jí posedlost, aby byli spolu. Jsou dokonalí tím, že jeden je spisovatel a druhý je kreslíř. A jsou prostě rozkošní. A jako předposlední je tu David, kde píše, že se mu líbí spojení Marnet a Adriana, stejně tak i spojení Berušky a Kocoura na Adrianet. Se mu líbí to, že oba jsou takový jak hlupáčci, ale že Lady Noir jsou mezi sebou prostě dobře sehraný. A nakonec je tu Ivana, kde píše, že si neumí vybrat, a neboj, nejsi v tom sama, a že se jí líbí Adrianet a Lady Noir. Kapitola finální, mé oblíbené spojení i s odůvodnění. O Adriene, proč vlastně toto spojení je mé oblíbené? Stručně řečeno, je tomu tak, protože oba i přes veškeré úskalí, všechny překážky, si i v čase hrozeb nalezli své místo a postupně se do sebe zamilovali. S časem sérií, to je za mě to pravé kouzlo. No když bych to k tomu dodal, to, tak hrozně se mi líbí na tomto, jak nemohli být spolu, kvůli hrozbě tedy Parouchovi a odhalením jejich identit, aby to právě nepoškodilo jich samotné. A i jejich přátelé, proto se mi Adrianet líbí ze všeho nejvíce. A jsme asi na konci tohohle videa. Já jen doufám, že jsem tu napsal snad všechny spojení a snad jsem je popsal dobře. Pokud jsem učinil nějaké chyby, když tak se omlouvám a můžete mě tak opravit v komentářích, za což budu hrozně rád. A pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního předplatného, což je členství. No jo, ale vlastně co to je členství? No jedná se o možnost mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody, avšak to je na vás. Zda mě budete chtít podpořit a já podporu jako takovou, už mívám v podobě lajků či komentářů, nehledě na vaše názory. Hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád. A
jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohohle roku. A ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství úrovní podporovatele. Jedná se o neskutečnou podporu, za což jsem neskutečně hrozně rád a velice ti děkuju. Snad se ti členství bude líbit i v následujících měsících. No a my se uvidíme, no nebo uslyšíme v dalším videu.